Jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vanou. Čus. A dneska tady máme židličky, máme to po mega dlouhý době, řekla bych klidně i těch půl roku by tam možná už bylo. Jdeme si zahrát židličky, krásný klasika, hraje nám hudba, jdem si sednout. Na začátku jsme si tady vybírali nějaký jako křesla a bohužel s Vanou jsme si vybrali to stejný. Jo. Takže smula. Maky naskopírovala, já to měl dřív. Jo, já nevěděla, co si dal, a když se zeptal, tak jsem řekla modrý a on, já taky. Takže bohužel, jinak koukala jsem, dá se to tady i pak koupit za 25 korunů, co asi tady budeme dostávat. Joha, už jsem si měla sednout, já tu hudbu neslyšela. To ne, to je začátek. Jo, to je začátek. Ha, super, a my tady i tancovat. Tancujem, to je zase jako něco novýho. Na hlavě, hele. A já dělám takhle ramenama. To je fakt divný. To bych asi nikdy nedělal, když bych někde byla, jo. Teď já hejbu hlavou. A, jdeme rychle. A, sedím, ne, tak jsem růžová, tak jsem si dala růžový. Oh, tak super. Tak jsem si myslela, že jsem si dala modrý a mám růžový. Venda chce červený. Jo. Já samozřejmě, pokud by, teda uvidíme, jakoby za co ty koiny dostáváme, tak bych si pak chtěla určitě něco pořadit, aha, něco jiného. Jiný tanečky, koukej. Já skáču. Já se klaním před tebou. Já taky. Hej, skáčeš a... Šmaté, ok, divný. Tohle bych taky nedělala, dost fakt divný, fakt divný tance. Sedíme vedle sebe. Sedíme krásně vedle sebe. Tak se takhle rozpadnete. Oj. Takže se to chápu, po každý tady jsou jiný, jakoby, co je sakra tohleto. Můžeš točit na hlavě? Jo. Yeah. Hej, to je dobrý. Maky se točí na hlavě. Je, a teďka proti. Zpátky. Tak to jde rychle. To je zase jednu stranu, ale dobrý, že se to furt takhle mění. Rychle. Ty máš štěstí. Zasedla jsem ti to. No, já jsem ti to chtěl vzít právě. No, mě to bylo jasný. A unicorn se rozpad. Nevadí. OK. Teďka uvidíme. Ale zase hlava, ta je asi hodně oblíbená, bych řekl. Ale to je zase jiná. Ale já třeba točení na hlavě nemám. Teďka mám to a pak skákání. Já se nechám asi to točení na hlavě, ale je jiný než předtím. Nebo aspoň se mi to tak zdá. Jo. Rychle. Dobrý. Zase jsem si vzala krajní sedátko. A jsem jediná růžová a tady limetka má zelený. To tak k sobě krásně ladí. Jo, no. Limetka a má zelený. Se klaním. Teďka dělám ramínka a teďka dělám nevím co. Maria, klaním se teďka se. Teď jdem opět zpátky. Oh. Klanění tam mám taky, jo. To je fajn. Mám to. Limetka není. Limetko! Tvoje zelené křesílko tam nemáme. Máme tam moc modrých, takže příště to musí napravit. Jseš už taky level 2? Jo. Super. Máme zase skáču. Skákání. Kladím ne, se. Já budu jenom takhle si dělat těma rukama. Teďka ty křesla jsou fakt daleko od sebe. To jo, no. Což najdu se nově fajn, protože aspoň víš, kdo kam k čemu jde. Jo. A celkem se mi líbí jakoby to světelný... Kolik to má listů? Hodně. Jakoby 5 lístek, řekněme. Rychle. No naprostřed! Oh, a to je hezky chytečko udělaný. Je. Modrý. Modrý. Růžová. Modrý. Mám to vyfocený. Promění koloběžko. Že jsem ti to vzala. Budu dělat ramínka. To je tak divný. Je to fakt zajímavý tohleto, jakože nový prostě židličky, no. Jo. Pokud jste to hráli, tak mi to napište do komentářů. Rychle. Ježi. Ne. Dobrý. Jo. Teďka to tady hrajem se samýma jako friendama, jestli jsi všiml. Jo. Jinak pro info, 2 holky, 2 kluci. Ale vy máte všechny modrý křesílko, já ne. No, jasně, ale jakože 2 holky a 2 kluci, tak se zvedají, kdo teďko to, jak to dopadne. Hlavně, rychle, běžet. už. Já čekám. Jo, čekáš, úplně. Ne, Ondřej! Takže je to 2 holky a 1 kluk. Promiň, Ondro. Hezky se rozpad. No jako, začíná to... Počkej, já jsem si říkal, proč tam jsou 3. To se změní vždycky na začátku, no. Teďka budu dělat opět ramínka. A každý dělá něco jiného. Pravda.
asi z tohohle toho, co tady dělám, tak bych se asi pomalu za chvíli vykroutila ze svý pánve z boku. Co? Jak cvičíš? Jak šroub. Maki! Jo. Tak kdo vyhraje? Jsme Svendo. Maki, kdo z koho? Tohle to dopadne. Maki, to se nestalo, hej. Maki, já si myslím, že... Já se klaním. Maki, tak jak? Já nevím, nech mě vyhrát. Ne. To by se mi fakt líbilo. Já si pamatuju vždycky u těch žiličkovaných, ty si právě mě porážila. Takže teď ti to nenechám. Brávo, bych tě taky porážila. A to bylo o náhodě, jak to máš jako vědět? Jediný Ondra ti asi teoreticky to... To není fér, jak to napsal. Jediný Ondra fandil Bendovi. Když má takový obří maky, vtf. Já jsem nechodila. Jsi měla chodit. Krása, mám win. Čtvrtý level. Kolik jsi dostala coinů? Kolik máš coinů? 15. A kde to vidíš? V shopu. Běž do toho košíku vlevo. Já mám 7. Aha, takže o polovinu mám teoreticky víc. Jakože jo. OK. Tak jdeme pokračujem? Mhm. Rovnou už jsme se to mohli připojit, takže jdeme na to. A tentokrát to zkusíme obhájit. A teoreticky vsadím se, že vypadnu hned na prvním místě. Mně přijde jako, že nás je tady víc teďko. Tak to je hustý. Teďka ty židle, jak jsou jakoby ty křesla vlastně, oni to nejsou židle, ale křesla. Oni jsou úplně všudečko, no. A já jsem tady s unicornem v sobě. Já vás vidím, že unicorn je před tebou. Já ji mám jakoby v sobě. Tak asi o 2 cm je přede mnou. Jdem, rychle. Dobrý. Ondra vypad, to se ti vymstilo. To se ti vymstilo, že jsi nefandil mě. Prejnou, to bylo. OK. Ale zajímavé, že ty židle jsou, se furt budou měnit. Furt se měnějí. Pak to asi bude zpátky jako do té řady třeba, anebo taky ne. Uvidíme. Teďka, když jsi tady vzadu, kde jsme my teďka, tak jsme strašně daleko od těch židlí. Jo, to je pen a prd. Teďka bys to mohl zastavit. Ne, ono se to určitě zastaví, až my budeme co nejdál. No jasný. Co jsi to říkala? Dobrý. Dobrý, krása. To bylo pěkně na pěst, kdybychom my to hned prohráli na začátek. No, třeba to bude zase souboj mezi mnou a tebou. To by bylo super. Neříkej, že ne. Mhm. Házíš hlavou? Jo, zajímavá písnička. Teda, nevím, jestli to vy budete slyšet, uvidíme, co se týče, jakoby... Já myslím, že jo. Aby to nebylo kopirovatelný. Zase jsem to slovo řekla, jo? To je jedno. Ale zatím dobrý. Vypadá to tím v pohodě. Jo. Teoreticky máme tam 4 tance. 4? Ne, 5. Vrkání, pak celé tělo, to jsou 2, hlava, tohle je 4. Ne. Ty máš prstí. Já jsem ti to ukradl totiž, no. Jo. Promiň, limetko. Já tady počítám, kolik tady máme tanců a ono nic. Makino. Promiň. Jinak všiml jsem si, že tady máme nějakou želvu a ta má taky zelený křesla, takže to se vlastně taky k tomu dost hodí. Dobrý. Moje. Vykylen. Ne. Dobrý, to je celkem zase takový to drámo nadšení z toho, že jo, mám křeslo přitom. Vždyť je to jenom křeslo, ale mám křeslo. Jako jo, no. Z takový maličkosti a jakou my máme radost. Nám stačí fakt maličkost. Schválně cečko, jak to dopadne, no. Teďka bys to mohl zastavit. Ne. Jsem mu to fakt teď. Blízko. Ne. Teďko, no. Hele, no, krása. Maki! Byla jsem nejvíc na nejhorším místě, co to mohlo být. No. A dostal jsem 5 coinů.
A já že... Nice. Hej, já hned na tebe budu koukat, jenom teďka mě to zase sem, ty vole, že nesem. No cože vypadnu já teď? Mohl bys. Ne. Ne, samozřejmě ti budem přát výhru. Jasně. To známe. Ano, znáš mě. Tak už se zastav. No vidíš, hele. Zej, to bylo dost nefér, ne? Krásně se to teďko zastavilo. Limetka, neměla si mi brát tu židli. To je dobrý. Tohle je dobrá hra. Lidi, jestli se vám to líbí, tak určitě lajky tam házejte, protože mě to fakt baví. Mohli bychom to klidně natočit i příště. Uvidíme podle lajku, pokud tam bude dostatek, tak určitě. Protože zase to je nějaká hra, sice jo, není ne. Nová, už jsme to párkrát. Ne! Já jsem se ale drbal na obličeji! Ale ohledně toho, že my tady fakt jako s Vendou hodně soupeříme spolu. Jak sviň. Takže tenhle ten souboj my dokoukáme spolu, protože už jsou jenom dvě křesla, máme tady koloběžku, rosku a želvu. Tak kdo vyhraje? Dvě holky a jeden kluk. Prosím, kluku. Já typuju holku. Ne. Ale nevím ještě kterou. Uvidíme. A? No. A? Holka a kluk, takže fandím koloběžce. Ne. Fandím koloběžce. Takže koloběžko, pojď za tým holek, děvčat. Tome, dělej. Teďka asi záleží, kde se který zastaví. Jestli to bude jako u toho křesla nebo někde jinde. No který oba bude, dva kdyby byly daleko. Který hele. Bude blíž, no tak to má vyhraný. Sakra. Uvidíme, takhle si to oddálíme, ať vidíme, kde jsou. Teď. Stůj! Ano tak! Já jsem si už... Hudba jako... už nic. A fakt je to zastavilo svým způsobem daleko, ale želva vyhraje. Želva vyhraje. Paráda. Vyhrál kluk, gratulujem. A paráda. Řekla bych, Vendo, dáme ještě jedno kolo se židlema. Jo, chceš prohrát? Ne, už jsem vyhrála. Hej. Ale dáme se ještě určitě jedno, protože mě to fakt začalo bavit a mám největší level na tomhle serveru. A samozřejmě mám mě server ohledně celých Čechů, což je taky moc krása. Koukám, že tady jsou nějaký mody. No. Že můžeš mít klasický mod, kde aha. Máš židličky v řadě. No, to jsme měli jako první. Random, to je to, co jsme měli my. To jsme měli teď. A pak je lightning, což značí to, že ty, že to je jakoby hodně, aha, to máme klasiku teďko, že to je rychlý a zároveň vypadá, že by tam mohly ještě i metat blesky mezi tím. To by se mohli někdy dát. Takže to potom třeba někdy v budoucnu. Aha. Musím říct, že se mi ty písničky dost líbí. Jo. Celkem jo. Aspoň, teď, že tak. Jako je nás opravdu hodně. Jakože zajímavě na to tancuješ prostě, no. Že jo. Ne, já jsem ti chtěla vzít sněhuláku. Ty se zastavila. Chudák. Nevadí. Aby, papa. Papa. Bože, co by se mi líbilo, tak se umístit jako trošku dál než teďka, abych mohla mít víc coinů a něco si pořídila, jako za nový křeslo, to by se mi líbilo. Dobře. S tím pohoda, Maki točí se na hlavě. Jo, až se mi z toho fakt jako točí hlava. Dobrý. Začíná mě z toho bolet hlava, jak kroutím takhle tou hlavou, takže si asi budu se vzít po tomhle videu prášek. Kuky se nám rozpad. Chudák. A opět jdeme kroutit hlavou. Já teda já teďka, já teď už ne, jo, teď už nemůžu hejbat hlavou. Takže budu jenom takhle točím. Koukat. Točíme se oba. Mhm. A už začíná. Ne? Zastav se. Teď. Tohle celkem se hodí k této písničce. Dem. Porod! Koloběžko! Porod, lidi. Takovej kousek.
To bylo šílený. Ach bože. Maky v pohodě? Jo. Ale fakt úplně cítím, představte si hlavu, nebo míček, nebo míč, nevím co. Sklenici to je jedno, dáte do toho nějaký malej, nevím, hrášek nebo něco. A takhle s tou klenicí děláte, jo. Tak tohle přesně cítím já ve svý hlavě. Zajímavý. Ale ta písnička je taková jako fakt chytlavá, že prostě tou hlavou to musíte dělat. Dobře. Bohužel no. Ty máš furt level 5, jo. A já nevím, jak to... Taký divný je to, no. No vem. Maky jede dance jak něco. Teď, dobrý. Fú. Limetka! Spadla. Teda rozpadne se teďka. A je o co, že tě jas bude nadávat. Maky, no, až si bez večeře. Ježiš, to už tady dlouho nebylo. Budeš bez večeře, no. No, to ještě musím něco vymyslet, co budu dělat k večeři, vůbec nevím. Jo, no, jsi, Maky jede. Jo, no, jsi bez večer. Jak to, že Tom Žilva skáče na místě? To byl jenom zásek. Aha. Honem, honem, dobrý. Ne! Oho, tady má někdo žlutý. David Gula. Má žlutý. Aha, kdo pak se nám to připojil? Ne, nevím. Savitar. A. Škoda, no. Tohle zrovna by se mu líbilo, takže mu to asi večer ukážu lidi. To by se mu líbilo. Ale už tady mám jenom 5 míst. To dáme. To dáme, já se klením jak ten ocas. Já taky. Dobrý. Běžím doprostřed. Iva Svinka. Nám vypadla. Teďka máme opět tři sedadla modrá. To je jako moc modrý, bych řekla. Makino, co tam tancuješ? Hele, Savitar už tam čeká. Hej, skáče. Jo? Kde? Jo. Co? Já ho nevím, já už ho vidím. Chce asi skočit na repro bedny. Asi. Maky, to dáš, vidíš, zase sněhulák mi fandí. Čau. Mám to. Jaj, zlatý křeslo nám opět vypadlo. Já jsem tady zase sama. Takže, lidi, to... Zkusíme aspoň porazit Vendu, jo? To je můj zase úč. Zapomeň. Ne, Maky, nic takového nebude. Jo. Ne. Takže pomalu... Jo, všimli jste si, jak oni tři mají ještě stejný triko? To je dost nesympatické. A moje armáda. Tvoje armáda, to máš pravdu. Takže kdokoliv tě porazí z nich, tak si prohrála proti mě. Dobře. Dobrý. Jo, sakra. Výhra se pomalu blíží, takže další Vendali tričko jde pryč. Ha, zase Ondra, takže ty zase mi nebudeš fandit a zase si vypad. Ne. Já si vždycky najdu lidi něco. Hrozný. Ale ne, Maky, prostě musíš prohrát. Musíš vypadnout. Ne, tohle je normálně, kdybyste měli, já nevím, nějaký zápas, nebo štafetu ve škole, nebo něco. Však tam všichni spamujou. Vicky, pojď, jo. Ne, já půjdu. Dobrý, jo! Nevadí. Lidi, naše armáda vyhrála. Ne. Zmám 5 coinů, takže opět stejně nemám na... Mám! Na žedličku mám. Na tu klasickou mám. Jo, to jsou, nice. Ne, nemám. Jo, aha, to je za 15 a jediná černá je za 25. Mhm. Jak teďka už nikdo nefandí, ne? Ale já se nedivím. Cože? Že bych si přidělal tu černou. Ha, jak to dopadne? Jej! Pěkně trapný. Já ti dám pěkně trapný, pěkně vyhrál trapný. Jsem. Ne. Teď jsem level 6 už. Okej. Okay. Ne, level 8 už. Tadá! Okej, okay. Já to tady dneska ukončím, doufám, že se vám to líbilo tak. Ale jako mně. Káďu, tak nic. Nice, tak si asi bez večeře. Jo, Venda bez večeře, to vám můžu slíbit. My si uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.